Ahoj lidi, tady je Jirka a zdravím vás u dalšího videa, tentokrát z mapy na parkour a tak. Takže jdeme na to, přečteme si tady pravidla. Můžeš rozbíjet klej. Nerozbíjej bloky, nečítuj, informace, mapu vytvořil Marinev, úkol, jdi do vesnice, tam najdi páčku, hodně štěstí. No já ještě dám den. Ty už tu páčku máš, že jo? Jo a jinak nejsem tady sám, jsem tady no, představ se. Hej, dej mi taky něco. Kde seš? Kde seš? Dej mi taky něco. Ne iron boty. Moje diamond brnění. Ej! Ještě kalhoty a boty. Seš. Takže jsem ke mně teleportuju. Kde seš? Zkusím teleportnout. Ježiši lidi, to jsou tady zase problémy. To jsou tady zase problémy. No nic, já tě pozvu a jdu skákat parkour. Jo! Ne! Já nedal shift! Ne, já zapomněl tam dát shift. Nelaguje mě, ne teda. Ne. Teď bych ti nedoporučoval mít ještě to brnění na sobě, hele. Aby se ho nezničil. Tak. Ne! Ty tyčky mě tam Hej! Já jsem sem chtěl dát checkpoint. Jo, ale potom by nešlo na ty tyčky. Spadni! Ne! Fakt? Jo? Děkuju. Jo? Vážně? Hele, vážně? Čau vás. Nikdo si to tady nebude ulehčovat. Já jsem to sám vyskákal. Ale dal jsi tam čestku, takže... Ale protože to nešlo vyskočit. Šlo? Tak proč já jsem to dal bez té čestky? To šlo. Tak tam na mě čekej. Já udělám otázky a za bere. Tak ne. Na to kašlu. Pardon lidi, ale jako... Mě tyčky nejdou. Jaká společnost vyrobila Minecraft? Já Zombiecraft? Ne! Zombiecraft to nebyl. Takže tady mám luk a šípy a je mi jasný, co mám dělat. Loučím se se světem.
Ne, počkej, já to zapomněl dát do toho do obtížnosti normál. Tak. Čekaj na mě. Čekej. Buď mě teleportni, nebo čekej. Já už mám kostřelku. Čekej. Jo, ještě 2 šípy. Tak jo, loučím se se světem. Ne. Co tam bylo napsané, hele? Ty jsou tam vzadu v čestce. Počkej, já to tam zapomněl napsat. Dej mi ty moje kalhoty a boty. Tak počkej. Dobrý, nechal jsem to tady. Hej, čekaj. Nech toho. No, ale přesně tohle to jsem tam zapomněl napsat. Až skončíte poslední úkol do první toho druhého zabije vyhrál. Ovečko, zachraň mě. Já tady... Aha, já zabil ovci. Ne, já si zabil štít. Aby se to odrazilo, co máš bylo. Jako oba dva jenom těma šípama, i když máme meč. Já jsem lepší. Zabil jsem krávu. Jo? Kolik máš srdíček? Yes! Tak, já se najím z té krávy. Tak. A řekl bych teda, že tohle to bude konec pro ten díl. Tohle to jsme udělali docela rychle. To jsem nečekal, že to bude takhle rychlý. Čekal jsem, že to bude delší, ale tak nic se neděje, no. Takže pojď vedle mě a rozloučíme se. Haha, nechtěl bych, já tam nespat. Tak pojď, tady, vedle mě, dělej. Dělej. Tak jo, a pro tento díl se loučím. Ahoj.